Bára Štefková skvělým způsobem otočila prvu nepříznivý zápas s Barborou Krejčíkovou. Bára, tak jaký je to pocit, když se vám povede takovýhle obrat? Tak jsem určitě ráda, že se mi to povedlo takhle otočit zápas. Nebylo to vůbec jednoduchý. Hráli jsme všichni míče přes výměny. V podstatě mi nedalo moc míčů zadarmo, takže jsem určitě ráda, že jsem to zvládla takhle ve třech sedmích. Toho Kanára ve třetím setu, kterého jste soupeřce nadělila, toho už berete jako takovou třešničku na dortu? Dá se to taky říct, ale všechny ty gamy byly vyrovnané, takže mohlo to být i jinak. Samozřejmě jsem ráda, že to šlo takhle hladce. Přece jenom 6-0 ve třetí sadě, to je ale velice markantní rozdíl. Co si myslíte, že stálo za tímhle skóre té třetí sady? Tak v podstatě v průběhu celého zápasu tak nějak jsem zjišťovala, co hrát, co platí, no a měla jsem trenéra na léčce, takže mi taky pomohl, řekl mi, co mám hrát, takže jsem se to potom snažila už jenom držet. Co vám říkal trenér po té první sadě, kterou jste prohrála 4-6? Že určitě můžu s ní hrát, můžu to otočit. V podstatě mi utekl začátek, ale já jsem potom postupně zjišťovala, co platí, co hrát, a když jsem to udržela, tak se dalo to otočit. Co přesně jste změnila v tom druhém setu, který jste naopak 6-4 vyhrála? Myslím si, že jsem nedělala už tolik zbytečných chyb, hlavně z backendové strany. No, ostatně si nechám pro sebe, pro další zápas, to určitě použiju, až s ním budu hrát. Už jsem měla s Barborou Krejčíkovou nějaké předchozí zkušenosti z nějakých turnajů? Hráli jsme spolu naposledy v Quebecu, to už bylo na podzim minulého roku, ne, tohoto roku, jsem tato sezóna. A tam vyhrála ona ve dvou setech. Zmínila jste toho trenéra Davida Kotizu, jste měla na lavičce? Ano, David není můj trenér, jenom tady se mnou seděl jako kapitán. Každopádně trenér je to vynikající, jak se vám s ním spolupracovalo v tomhle zápase? V tomhle zápase velice dobře, je pozitivní a dal mi spoustu užitečných rad. Vy jste rodačka z Olomouce a Přerova Prostějov, to jsou dvě regionálně velice blízká města, tak berete třeba tady tuto zápasovou sérii v rámci tenisové extraligy jako takové hanácké derby? Dá se to tak říct, pravda, hrajeme s Přerovem, všichni se známe, hráči, hráčky dohromady. Je fajn se tady tento týden potkat a zahrát si takový, dá se říct, přípravný zápasy do sezóny nadcházející. Berete tento turnaj taky jako domácí, protože z Olomouce to sem nemáte daleko? Určitě fajn, že to máme tady takhle, nebo já zrovna takhle blízko, takže jezdím domů. Jezdí vás sem podpořit třeba i rodina? Mám je tady všechny naskládaný v boxu. Mám tu taťku, babičku, dědečka, všechny. Vlezli se sem všichni? Jo, pravda. Je to u vás v rodině třeba takový svátek, jakože vnučka, dcera bude hrát, jo, pojedeme se všichni podívat, užijeme si to, oslavíme, když vyhraje? Tak oni zase nemají tolik příležitostí mě vidět, takže když hrajou takhle poblíž, tak samozřejmě se sem celý podívat. Ale přeci je to rodina, takže asi vaši největší fanoušci, předpokládám. Správně, ano.